234, dobrá, zase jo, tady to mám taky mrtvýho. Mám všude kaspi.cz, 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 no výborně. Ještě můžeš dát do závorek a tak. Dohrá na těch závorek. Přesně, co tě říct. Tak... 234 se nebyl. No ty, já nikdy nevím, či se stává. Ach jo, už se připojuju. Jo. Co se tam někde spawnu u tebe, ne? Doufám. Nazdar bazar. A mě to lehání ze sna a z dřepu je zajímavý. Ty vole, to je dobrý, že tě neviděli, ty vole, aspoň že tak. No to se divím, ty vole, jsem se na potění. A jenom jsem ho viděl, tak jsem lehl. Ono přímo na mě ne, ty vado, za mnou ne. A prostě neviděla, že nic nemám, ne. A tu měla broxnu? Mhm. To bylo to jo. Jednou ráno, konec. Dobrý, tak mapa. A jsme. Tak jsem ty vado tam dole, tam asi běželi. A jsem kousek od tebe. Ty vesnici? No. Jo, to grupy. Měl by být někde u té vesnice, no. Já, no. Jsem, jak je ta vesnice, končí ten název, tak tam. Je u toho dvojitého V, jo? No a nevím, já tam zase mám tu šipku, takže asi jo. Tak uvidíme, no. Kam běželi, prosím tě? Do vesnice zpátky. O, prdele. Ale to ano, podle mě střelnou zbraň měla jenom ta ženská, tam ty dva další neměli střelný hlas. Uškrtit bychom mohli, by to šlo. No. A jak to, že tady není škrcení? Ano. Třeba kdybych měl dlouhý vlas, tak bych jim škrtit vlasama, ty vado. A sakra, ježiš, no, už ke mně někdo běží. Ale asi nic nemá, to vypadá. Dobrý. Mám, já píšu. No, počkej, já vlastně to nemůžu. Když to tak tě uvidí i ty oni. Teď mě budou střílet ty vodo furt instantně, prostě uvidí jak to zvědá. Viděl jsi, jak jsem psal něco? Ne. Dobrý. Pana join up, zkus se ke mě chce přidat. Ne, jak, ok. Má zbraň? Ježíš, do pytle, už jsem píše třetí člověk. Bez tak to je ten, co tě zabil. Teďka píše ten třetí. No jasný, budu ti psat, kde jsme, to je 100% nyně. Zase ne, tak blbej nejsem. Kdo to byl ty, jak se jmenovala ty? Ta děvka. No, tak mě zabila. No přesně ta ženská s upilovanou brokovnicou, no. Napiš, je to zasraná, hnusná, blbá a lesbická ženská. Dobrý, ne? Jak se proč jste 34? Já nechci, ty vole, proč je tady to samý dement, ty vole, v téhle hře, ty vole, tohle není normální. Kdyby střílili lidi se zbraněma, tak neřeknu ani slovo, ty vole, jenže ona vidí, že nic nemáš, ty vole, a sundá tě. Prostě demence, no. Proč to lidi dělají? Já počkej, já jsem tím dobý tlačítko, chlám, to jsem jako mrož tady, zase. Já jdu do města. Jo. Co, budu se šetřit utíkání. Nemám ani baterku, takže bych ji třeba umlátil, že by došly náboje. Jo. To fakt tohle. Ne, ale víš co, dobrá hra, jako určitě to bude dobrá hra, jako o tom žádná, ale zkazej to lidi, proto to já nevím, proto to budou hrát, já nevím, 15letý děti. A dospělí to hrát nebudou, nebo se budou zhlukovat na nějakých jiných serverech. Přesně. Prostě a je to pitli, prostě zkazí zase celý ten potenciál té hry. Dobře PvP jo, ale pak když bude třeba parta jo, když tady budou party, tak jako třeba... Oh, to je zombie.
Zase střílí ta děvka. Vypadá to, že má dost nábojů, ale. Tak on to, no. Hlavně má to boxnut, která dá jeden na jeden kill, no. No, já jsem si teďka vzal typka, nevím sice kde jsou, ale mám zbraň, tak... A sice nemoc nábojů, ale na něm mi to stačilo. Bylo fajn, Broxon by se hodila. Jo, box, ne, jakože polkovnicu právě nemám, ale mám na nábojů. Ale od ní. A jo, jako jo, jej, jo, no, tak to ano. Už běží ke mně, ne? To je fakt. Se plazím tady. Nezaběhla. Čím jsme měli ty, jo, takhle. Jo, paráda, tak já jsem tam taky teďka v tom, u té vesnice. Jinak je teď u té jakoby hasičské stanice, jo. Počkej, nebo co? Jo, vlastně já jsem ještě kousek dál, no. Tak třeba to přežiju, mám sice 8 nábojů, ale budíš. Víš aspoň, jak se jmenuje ta mrcha? Že nám přidali, že ti to napíše zabil tě zombík nebo zabil tě člověk, ale ještě by tam mohli napsat, kdo tě zabil. I když no, nebo jsem to, když nevěděl ani v reálu, kdo tě zastřelil, tak ok. Dejme tomu. Já se tady plazím, já se já nevstanu, ty bro. Oh, sakra, to sniper nějaký, slyšel za? Paráda, doufám, že jde po mně. Ty vole, tady se střílí zas, ty vole. Tady fakt divoký západ, ty vado. No tyjo, kde to bylo? To je ta mrcha tamhle běhá. A jo, a dva lidi s ní, ty vado. No to je ta její grupa, no. Tyjo, to tam teď leží mrtvola. No vlastně tady to není. Teď zaběhli někam. To bylo pak, ale víš co, ona už zaběhla hodně, takže to bude buď ta Wendy by to mohla být, anebo to bude ten code break. Spíš bych řekl Wendy. Asi jo, no. No, jestli se ti povede zabít, tak zabij ty dva hajzly tam. Už zase běží, už zase před tím bílým barákem, ono tady hledá lidi normálně. To, když ho uvidím, tak budu mít celkem šanci, protože mám to 100% větší dostřel než ona. Ale bojím se té snipery. Já si myslím, že to byl zvuk ale té brokovnice. Fakt? Že střílela takhle blbě ta brokovnice. Tak asi má ten, tak to no. A vypadalo tak, tyhle, nějaká puška na mamuty, tyhle. No před no právě, tyhle, já jsem si myslel, že to bude něco jak AS-50, ten, podle té rany. Když teďko střílela, tyhle, do, to vypadalo, že střílela, neslyšel jsem žádný zvuk. A vidím je, jak tam bojou se zombíkem. Tak to musí být něco jiného. A vy mají na levé klobouk. Kladiva. A ty seš kde teďko? Přibíhám se sever k té vesnici. Od ty křižovatky, jak nás jsou dole poprvý? Ne. Víc od toho, víc od severu. A jo, jasně, takže jsi někde podobně jak já. Takže počkej, já ti řeknu, kde budou. Vidíš tu, jakoby tu hasičárnu? Za chvilku uvidím. Takovou tu cihlovou hasičárnu. Jo, já jsem teďka tady za jedným stromem, takže nevidím skoro žádnou, nic vesnice. Jackson 45, friendly? Ha, už mu píšou. Flex, good, yes. Já už vidím hasičárnu, no. No, tak měli by být pak přední, před toho hasičárnu, takový bílý barák. Bys velký bílý barák takový. Jo, s červenou střechou. Tak střechu já nevidím, já ho mám do toho. A koukám vlastně včel. Asakra, vidím nějakého plešnatýho člověka. No, já nejsem plešatý, já jsem ležím u stromu. No dokonce dva lidi, tři, nebo to jsou zombici, ty jo, plešetní, nevím.
Outside the town. Mimo město. Ono jsem dali zombíka někdo. Tam mrcha, tyhle. A tu zbraň si vzal kde? To jsi měl v tom inventáři, jo? Já jsem mu tady u té postavy měl, no. Já, ale... Teď vůbec nevím, kde jsou, člověče. Skrát, ty mi zbraň, ty vole, víš co, tak jsi trošku aspoň to, ale... A ty jsi teda přibližně kde? Já jsem... Já jsem vlastně, jak máš cestu mezi tím a tou hasičárnou, nebo tím cihlovým barákem a tím bílým barákem, jo. Když budeš po ní pokračovat, jak jsou takový ty zátarasy, tak jsem tam v lese. Jo, ležím. Aha, tak já to, když se podíváš možná vpravo, tak bys mě mohl možná vidět. Já jsem tak, jak kdyby, jak je ta cihlová budova, tak na její úrovni, jak kdyby, no, tak se plazím směrem té bílé. Aha. No, vlastně na její úrovni, to jsem řekl blbě. Prostě, když se podíval na tu cihlovou budovu a díval se doprava, tak bys mě mohl vidět. Já tam mám keř, takže já možná proto tě nevím. Aha, tak dobře. No, škoda, tyjo, kdybych viděl, nic nevím. Nevím, všiče nechci vidět moc. Jo, vidím tě. Jo, no. Teď jsi stál. No. Jinak. Je nevidím nikde. Vystřely jsem taky neslyšel. Ale hele, já ti budu dělat to. Oči. Mhm, já jdu s tebou. Půjdu před tebou. No spíš. Ne, já půjdu toho, ty půjdeš za mnou a já je zkusím odlákat. Tak já počkám tady. Máme zombík. Jsem u těch zátarasů, jo? Teď jdu k té bílé budově. Aha, tak jo, tak počkej, tak já poběžím k tobě teda. Já už to vidím. Jsem teď u plotu. Mhm. To je něco mrtvýho, vypadá na zombíka. A levituje. Jo, už ti vidím. Máš kloobrec? Co je to tamhle? Kde? Jo, jsou zombici, ty stojí. Ty nevím, kde jsi? Teď jsem u té bílý, pojel té bílý mezi plotem a bílou budovou jsem. Jo, tak běž... no super, teď se, ježiš sakra, do pytle. Ono leží, ne, a to? Dobře ty. Kolik toho přežije, ta mrcha. No, to ještě taky musí asi opravit. Jo, to si ty, počkej, já ti tu pálku dám. Oh, no. Ale bohle, já tady mám kladivo, tak to ti dám kladivo. Dej mi kladivo. Ha, ale... Na pomsta bude sladká. Ty jo. Já jdu první, jo? Už máš tu střelnou zbraň. Jo, to je zombík. Tam v té... na plotě... Já se pám na hlavní budovu, tady běželi, tady bojovali s nějakýma zombíkama. Už tam je zomba jistý, okay. Verdo. No počkám, až přejde trošku. Mhm. Jo, jsou tam. Jo? Tak... Jsou tam, vyběhli od někať. Jak daleko? Jo, tam. Jo, počkej. Tam běží jako směrem skoro k nám. Počkej, zalez.
A sakra, teď vlezli do budovy. Pojď, no, tam to vezmeme, zkusme to tam, ta se tam pojde nebo nedá? Nevím, uvidíme. Na, možná budovou? Ne, nedá, člověče. Ne, tady se nedostaneme. Jo, tak musíme jít tuma. Víš, co bys mohl zkusit? No. Vylíst, ale to, aby tě viděli a zaběhnout zpátky. Jo, dobrý. Protože oni by tě neměli sejmout bokovnicou, víš. Hele, už je viděj. Jo, a jdu? Já dělám jako, že je nevidím, víš. Jo, ráda, když tak... Hele, já zkusím zalíst sem. Mhm. Jako do budovy. A oni jdou opačným směrem. Jo, přijde za druhou stranu. Ty sviníče. Aby nás nechtěli zkusit z druhé strany dát. Já to se snažím tady to nějak hlídat, no. Ten... Takže my jsme tam, jestli jsi říkal, že to my nemůžeme obejít, tak oni taky nemůžou, by neměli. Měli by, no. Tam byl všude plot. Tady je to všude vybraný. Oni se musí dostat blízko, že? Mhm. Že ono má jenom brokárnu. Snad. Nemají nic jiného, no. Snad nemají nic jiného, ano. Oh, tam úplně nervní. Pokud mají, tak jo, no. Asi postoupíme, no. Teďka půl první. No, teďka ty jsi... Půl, tady. Jo, tam, jo. Bacha, jo, to je zombík nebo člověk? Teďka střelba. Jo, to je zombík. Jde po mně? Jo, asi jo. Přesvědčovací způsob tohle dělá. To je jedna hnusná zkrá. To mě zajímalo, kdo zastřílel do stylu. Ty jo, mě to jsou šupy jak blázen, ty jo. To je fakt jak lovec jelenů, ty jo. Já nemám co ztratit, teďka já půjdu to, první zase nakouknu. No, já mám taky jenom 8 nábojů a další zásobník je bez šance, takže... Tady byli vevnitř, vej? Myslím, že ano, tak dám je pozor. A ty bláho. Nic. Stáň, já nevím, no. Teďka tam mi to hodilo ten strašidelný zvuk, úplně jsem se vám. No. Jsi někde v tom obchodě, jo? Už jsem vylez. Aha. Jo. Aha, projedu, jestli se to něco nespomnulo. Jsi proběh? Mhm. To je čisto. Vlevo je to dobrý. Ty jsi jel tam doleva? No. To oni tam běželi, ne? Asi, nevím právě, já jsem myslel, že ještě dál, ale... OK. No, našel jsem helmu. Mhm. Teda hasičskou, ale nevadí. Bude za mě hasič. Painkillery. Hasičem. Fuh, tu helmu nevidím, ty jsi nasadil sizu. Počkej, ještě ne. Inventář? Blemba. To je taky zajímavý zvuk toho nasazování. Tak je pak je máme. Aha, oni už asi to... Ta Wendy už tady není, podle všeho. A ten Jackson? 45? Jackson 45, jo 123 Jackson 45, jo. No. Nevidím ho tady. Počkej. Jo, on to 25 lidí jenom.
Bych se podíval tam naproti do pošty, do toho motorestu a šel bych dál asi. Po kolika těch kilech máš bendita? Vůbec netuším. Já jsem zatím zabil asi jednoho člověka a to byl bandita. Pošta je prázdná. Jako zombíku to zatím moc není, veď, v té hře. Počkej, jo, to je zombík tam. A tady další klobouky, klobouk nebo hasičská helma, teda stavebnická, tak dvě stavebnické helmy. A jeden klobouk. No klobouk, a vezmu si klobouček. Může vypadat hrozně moc akčně, bude vypadat. A jde mi to hlavně k tričku, což je důležitý. Tady do toho se, aha, do toho se dají. Vypadám jak Krokodil Dundee, tyjo. Já to je tupá se lako. Ideálně. Where the fuck is everything? Tady je to prázdný. Oni asi pořádají ho na toho banditu, ne? Nevím. Tak ses? Jak jsem vyběh na tebe s kladivem v ruce. Ani ne. Vypadám strašidelně s kladivem v ruce. I normálně. O, já si skočím na záchod. Jo. Tak a zatím jsem mohl na záchodě, tak budeme zkoumat, jak to leží. Já ti budu kryt bukvaj. Co jsi na záchodě? Já si vím, že jsem měl kryt, ale... Pojďme se do stanice hasičské. Hasičský auta to mají. Já vždycky někam jdu a mě vždycky někde zabiju. Tak, co tady máme? Zásobník? Výborně. Jsem tu. Člověče, ty se s tím neprdíš. Našel jsem zásobník. Vypadá to. Do devítky. Paráda. 9mm pistolky, ještě to pistolku mít, to bylo úžasné. A kde seš? Já jsem byl v té hasičské stanici teďka. No. Jak jsou ty hasičské auta, hned vedle pošty. Jo. Škoda, že se odpojili, bylo by hezký dostat, ty vado. Taky bych se vám měl radost. Je divný, že po mně nešli, protože mě vidět museli jako, že jsem přebíhal tu silnici. To podle mě tam ti tři to už nebyli oni, tam nebyla ta holka s tou brokovnicou. Nebo už neměli tu brokovnicu, tak už z toho se měli strach, kdyby, dokud byli tam ta holka s tou brokovnicou, tak si dovolovali. No. Ale jo, tady... měli brokovnici, ta holka tam měla brokovnici, tam byla s tím ta holka, myslím ne. Já jak jsem se pak díval z toho, tak měřil jsem na ně, tak už právě tam ta holka nebyla, já jsem chtěl zabít první. Kdybych ho viděl, tak bych střílel. Ale tam byli právě ty tři typci, mi přišlo. Ani jeden neměl zbraně. Ano. Ještě tam neplatí ta policejní stanice, no, tam kolem ní se motají zombici. Tak jdem vyvraždit a jdu umlátit kladivem. Ok. Přeměňuji si tu... pohled a jdu na ně. Chtěl by to utečit po jednom, vej, vždycky. Pojď ty kluku, starý pane. No. Tak, zvuk to má jak holka. Má za to, že mě napad. Tak, další zombík holka. Neuhejmej! Jako blbě se míří, no, takhle. Budu peš ty? Ne. Běháš jak slon, ty vado.
To nikdo není. Jo, dupe, jo, dupu, já jsem vozměl obu. Jo, aha. Juuu. Bandáže a helmu jsem našel, krásný. Bandáže si helmu prdím. Bandage. Škoda, že to není od krve víc, toto kladíško. Tak tady to má asi máme pohledaný. Bohužel. Jo, aha, to je ta helma. Jsi vidělal modré obrysy. Ona se našla v autobusu pěkný věci. Hop. Nic. Hop. Jsi ty? Jo. Jo. No, kdybys to nebyl, tak bych se mrtvej. Pohjel, hele. Přiblížím se s zombíkem, nepřiblížím. Ano, jakože máte... Jo, ty vole, když ho trefíš pěkně z vesela do hlavy. Tak mu to moc nesvědčí. To ne. O, batoh. No, vidíš. Tak ho ber. Ok. Kolika je slotovej? Change backpack, change. Takhle, change. Přidám, myslím, že 6 míst navíc. Čiže vypadá, že bys měl jít do školy, akorát ten kver, nic moc teda. Tak kuličkovka, no. Jo. G36. No ok, já si myslím, že dvorzec jsme zase trošku vylepšili na něj trošku ten. A musím přiznat, že se tentokrát ještě musím to rychle ukončit, nebo umřeme zase. Jo no. Někde. A... Jo, teď nevím, kde seš. Já jsem tady, zase vedle toho. Tady, jo. Už jsem tu. Takže, máme zbraně. Podívejte se, máme zbraně. Sice nestřelný, já ten nemám střelný, nebo jo. Podívejte, je zajímavý ten, hele. Tím kladivem Migila. Taky. Mm. Ale není to nic hroznýho teda. Co musím nechat. No a my se uvidíme u dalších videí asi. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte ho like, nebo v případě dát odběr. A tak dále, znáte to. Takže my se loučíme, zatím zdarec. Čau čau.